Genshin Impact. Genshin Impact je zajímavá hra, ve které je naše postava vystavena novému světu. Všichni se jistě ptají, kdo je vlastně ten traveler. Já vám to V Genshin Impactu existuje sedm různých národů. Váš sourozenec se na začátku hry ztratí, takže jste v podstatě sami proti ostatním sedmi národům a musíte je pokořit. Ohm, to mi něco připomíná. V písničce od The White Stripes se jménem Seven Nation Army se zpívá I'm gonna A Seven Nation Army hold me back. A kdože zpívá tuto úžasnou píseň? Ano správně, Jack White. Co tím tedy chci říct? V překladu tento úryvek znamená Já si s nima poradím, ani armáda sedmi národů mě nepokoří. A víte, s kým si poradí? Ano správně, Zilu Črmy. Takže i Traveler i Jack White jsou ready na pořádný fight. V Genshinu se totiž pořádně fajtuje. Říkáte si, že to je nějaká píčovina? No to opravdu není. No ale co když si zvolím ženského Trevelera, to potom už nebude sedět. To ale není problém, protože ve stejné kapele občas zpívá i McWhite. Sourozenci Traveleři jsou tedy Jack White a McWhite z kapely The White Stripes. Tímhle je tahle záhada rozluštěna. No ale říkáte si, kdo je sakra ten Paimon? No máme tady Jacka White a McWhite. Další členové kapely přeci nejsou. Máte pravdu, nejsou. To, kdo je Paimon, tak též nevím. Ani to vědět nechci. Mám z něho totiž celkem hrůzu. Paimon je možná otravnější než Laduška z Lighthouseu, takže Paimona se budu prozatím držet dál. Tohle je pro dnešní konspirační teorii všechno. Doufám, že se vám teorie líbila. Hlahej a čus. Sundejte boty, nebo zažijete Ameriku vy zmrdi.